Zaujmout žáky a studenty, předat lépe teoretické informace, naučit ostatní přemýšlet trošku jinak. I to má za cíl projekt, kterým v těchto dnech prošlo už více než 400 učitelů a středoškolských profesorů v 7 krajích České republiky. Je důležité, aby se děti na základních a i středních školách učili nejen ta tvrdá data a znalosti a takzvané hard skills, ale také soft skills, to znamená, jak lépe komunikovat, jak lépe spolupracovat. Proto se snažíme ta tematické okruhy ve výuce spojit s těmi jednotlivými měkkými dovednostmi. Když se totiž lépe žáci a studenti už v lavicích naučí mezi sebou komunikovat a zvládat zátěž, tak se jim lépe vede i v pozdějším profesním životě. To zlepší i tu práci s tím učitelem, nejenom, že ty děti budou více schopné naslouchat těm ostatním, respektovat se, ale i s těmi učiteli se jim bude lépe komunikovat. Takže já bych řekla, že je to tak v celku hodně propojeno a že to bude užitečné nejenom dětem, ale i pedagogům. To tam přímo aktivity, které jenom takto vezmu a přenesu do té hodiny. Jsem nakloněná tady tomuto druhu učení, kuset se učit tou zážitkovou pedagogikou. Určitě to budu využívat, myslím si, že to bude oživení té výuky určitě. Projektem by mělo do jeho konce projít celkem 700 pedagogů. Veronika Velcová, televize Polar Ostrava.